OK. Takže lidi, vítám vás u nového videjka a dneska to bude prankování mýho kámoše, takže jo. Hej, tak kámo, víš ještě co? Čo? Že má vagínu. Ale já se nesmím. Akože ty. Ano. Nezávidím. Jak to? Ještě, že je tam možnost si vzpomnět, že nikam mě neslyšel. OK. Tak nezáviď, ale nemůžem to mať s babou. Jenom ona se mnou. Ona se mnou jenom. Já ho chci nějak fakt vyprankovat prostě. Že prostě, aby to prostě nečekal prostě. Ja som si myslel, že týpek beží na našom onom a to je tráva. Cože? Na našom dome a to bolo iba tráva. Jaká tráva? Cože? Som si lahol, že tu budem kempiť a tam proste pozriem sa na náš dom a tam proste aj zazumujem a tam čo si behá a to bola iba tráva. Well. Ty vole. A víš co? Čo? Kamo, hej. No. Já ti potom něco pošlem a potom se na to pozri, to je strašně kometické video. Co píšeš o tom s tím chatu? No, povedz, já to viděl. No písal, ale nič už. Nič už, povedz. Jo, že jsem Že si bol nejaký potichu. Jaký smutný si bol. Ne, vůbec nejsem smutný, kamo, fakt ne, vole. Mám vagínu, nebo penis, vole, tak proč bych nebyl smutný? Ne, lidi, mám penis, ale je to prank. Tak pochop! A čo mám pochopiť? Že mám vagínu a ne penis. Úprimnú sústrasť. Cože? Čo? Já se pýtám čo. A ty čo, ty vole, tak jako... Navíc já se ani nesmím a ty víš, že když já prostě prankujem teba, tak že se smějem. To hovoria v kostole. Upřímnou sústrast. Upřímnou sústrast? Co to je? Tak keď sa ti niečo smutné stane. Aha. No smutné bylo, že já jsem o ten penis přišel, keď já jsem byl na kúzačke, tak on se tak... No tak keď já jsem se kúzal, tak on se spálil a prý to bylo také, že špatné, tak my museli uříct tu penis. Doufám, že veríš, jestli ne, tak to je vina. Že aj pošlem to video. Já tam v kraťáskách, prostě tam se mi kraťasy rozepnu a prostě. Tak pošli. OK. Počkej, ale bude to chvilku trvat. Lidi, pro tento video bylo všechno, já se s vámi loučím a čus!